Kde jsi? Milan? Milan? Pardon. Máš dost na sobě. Karton červených nábor. Já jsem chtěl směsit trak krávě a ona mě to rozšlápla. Ty jsi ten tlakoměr koupil? Co? Víš, jak musí jeden dlouho vydělávat, aby mohl koupit takovouhle věc? A ty ještě budeš měsit tlak nějakým už špinavýmu zvířeti? Ty jsi se zbláznil, ne? Víš, co by to s mámou udělalo, kdyby se dostala do učiliště? Kde by jsi skončil? Na ulici! Nebo v nějakém ústavu! Jak s tím budete žít? Co? S černým svědomím, že jste utrápili svýho vlastního otce! Ty si časy mě zase rozčílili. Mně je hrozně zlé. Pojď. Mě puší ve spánku. Pojď se na to podívat, já nevím, co to je. Vrať se. Vrať se. Já jsem tě. Neplač. Neplač, to nemůžeš. Ty musíš být statečná. Ty tady budeš muset žít, já tady nebudu. Podívej se na to znamínko. Já mám pocit, že se strašně zvětšilo. Jo. Nemůžeš aspoň chvilku dát pokoj. Je to špinavý. Chytáň už do prdele! Slyšíš? Prosím tě, zpamatuj se. Lidi, kteří se bojí umří, se bojí i žít. Já umřu. Já už to nechci. Já ale umřu. Organizace pro ochranu orné půdy protestují proti plánu dálnice A12, která má propojit pobaltské pláže s alpskými horskými středisky a portugalskými centry mořské zábavy. Odpůrci projektu upozorňují na možný blízký zánik Evropské unie, předpokládají drastický propad evropských kivadlových dovolených. Zvyšující se počet lidí z chudnoucích středních vrstev si navíc již nemůže dovolit prázdniny v zahraničí. Levopravá koalice nicméně poukazuje na nesporný příznivý ekonomický Mami? I ekologický dopad dálničního systému. Mami! Kdo z nich má pravdu? Má se ta dálnice stavit nebo ne? Dva muži na 15 let a jeden na 17,5 roku do vězení rozhodl odvolací vrchní soud v Praze. Verdikt je pravomocný.
policie odložila případ výbuchu domu ve Frenštátě pod Radhoštěm. Potvrdila, že viníkem byl problémový nájemník, který při explozi zemřel. Plyn podle policie pustil kvůli špatným sousedským vztahům. Výbuch a následný požár dům úplně zničili. Zemřelo při něm 6 lidí, včetně dětí, a dalších 11 se zranilo. Bývalý generální ředitel ČEZu Martin Roman by měl... Vyhoďte do popelnice. Když si umej důdce, máš jeho záchodu. Teď jsem si je měl. Dělá ti to radost? Jsi šťastný. Jak já k tomu přijdu, pro Boha? Vypadni tady odsud! A
Ty máš jen auta! Ty neslyšíš? Zkusil tady s tebou někdo mluvit z vesnice? Ne. A s matkou? Nevím. Nikdo ji nekontaktoval? Nevím. Viděl jsi ji se s někým bavit? Ne. Nevíš, kdo mohl přinést tu odrbanou panenku před barák? Ne. Zůstaň v autě. Hej. Udělal se mi špatně. Už je to dobrý. Já jsem nemocný, víte. Co vám je, jestli se smím zeptat? No, rakovina, co? Já mám za sebou taky ozařování a vidíš, jak se držím. Kdyby aspoň to. Ale oni prej, že jsem absolutně v pořádku. A trpím jako zvíře. Oni až po pitvě zjistějí, co vám měli dát. Ať je medicína. Zavři to okno! Sklo je vykurvený, on si s tím bude hrát. Ty to spravovat nebudeš. Počkejte, já vás vezu. Jsem tam někde nechal bombu. Kde to máš? Někde tam dole. Já mám za sebou dva těžké infarkty, tři autonehody a vidíš, žiju. A jim všem naseru. Musíš mít vůli. Jsem totálně schopný. Zakážou mi slunce a pak mě řeknou, že mám totální dostatek vitaminu D a že potřebuju pohyb. Takže musím na slunce. To je všechno tak protichudný. Před 14 dny jsem musel na slunce. A teď nevím, co se z toho může vyvinout. Takhle podívejte se, jak to tadyhle mám takhle celý rudý. No to nic není. Jdi, pokračuj. A choď středem, vždycky středem, aby nemohl na tebe nějaký parchant vybafnout z boku. Jestli chceš, tak já můžu požádat našeho závodňáka, aby se na tebe podíval. Base jsou nejlepší doktoři. Trestaný ho zaškrábe v krku, honem s ním na Marotku, jsme z nich úplně vysraný. Kdyby nám nějaký zhebnul, tak snad padne ministr. A slušní lidi, který teď všichni přijdou o práci, tak ty si ani nebudou moct zaplatit pojištění, aby mohli jít doktorovi. Taková je tady spravedlnost. Stůj. To je tvoje, ne? Komunisti regulovali řeky. Stavěli přehrady. To byly díla hodný faraonu. A kolik lidí na to makalo? Ocel jsme vyráběli, pak neťáky, foťáky. Ve srovnání s tím, co máme dneska, jsme měli hovno. Ale byli jsme v podstatě soběstační. A ještě jsme živili Rusáky. A žilo se. Spartakiády. To byla obrovská lidová zábava a dávala nám pocit jednotnosti. Byli jsme tady nakýblovaný sovětský vojáky a věděli jsme, že jsme Češi. A dneska?
Dneska co? Hovno. Já tomu nerozumím. Žádný pocit, že jsme národ. Nahoře si nás dělají prdel. A dole každej sedí popuštěný u svýho počítače. A když se zrovna nehoní péro, tak se z toho nakazí nějakou pičovinou. Tadyhle na tebe z křoví může vyskočit nějaký chlápek, který si usmyslel, že je Al-Kaida. A tamhle holka, která z internetu tak zblbne, že začne nosit burku. Češka. Není to všecko na piču? Mě není dobře. Počkej. Ty si myslíš, že jsem měl rád komunisti? Mě taky srali. Ale abych dneska tlouk hlavou o zeď, že jsem zvonil týčema. K čemu? Aby tady byl takovejhle bordel? To je krása, co? Abych věděl, jak dát tuhle zemi dokupy. Abych oznámil všem těm parchantům. Ať je to ministr, podnikatel, cikáni. Takovouhle novinu. Kradete? Parazitujete? Vraždíte? Podvádíte? Tak nám dáte játr na transplantaci pro slušný lidi. A dáte nám ledvinu. A dáte nám kostní dřeň. A dáte srdce, když to bude třeba. A viděl bys. Nekouřit, tak to musíš nejdřív poznat, nejsi ženská. Já si můžu kdykoliv zapálit, já ji mám u sebe 6 měsíců. Ale já to neudělám, protože nechci. Ne, že bych se bál doktoru. Ale já si vždycky umím poručit, co je pro mě dobrý a co ne. Představit, jaký měla tělo. To byla ženská. Jeden kluk se kvůli ní oběsil. A tenhle chcípák jí během kojení normálně vysá jak upír. Chápeš to? Normálně jako pijavice. Jí vydojil.
dělat vůbec. Cože? Peníze tady chceš dělat. To někdy dělala? A to chápu. Potřebuješ prachy, to je normální. Kdybys mohla začít. Tvůj kozírek. No. Tak hraní na sedni a voděť. Jsem vám přišla říct, že vás miluju. To je to tak těžký pochopit. Sedni na ten kozírek a vyfuň. Byla. U táty. To jsi mi nemohla aspoň zatelefonovat? Ne, nemohla, protože o mě nemůže ani cítit, viď? Julečko, co tady děláš, jak to, že ještě nespíš? Prosím tě, co tam děláš? Julečko, prosím tě, už máš dávno spát, panej domů. Panej domů. Vy jste se na mě dneska všichni domluvili. Neste se, že ještě nechám, co? Že vůbec žiju. A ty místo, aby se zastala svého vlastního muže, tak dovolíš, aby nám ten fotr sral na hlavu, ty! Kolikrát jsem ti říkal, že by za to omývání měl prostat do prdel? To se ani vlastního si nebudu rozpoznání Nikola! Můžeš toho nechat? To pořád musí dělat! Je to špinální, odpověď se! Co děláš? Hmm? Já nevím, co jsem. Vypal. Dělej. Jsi ale svítka potvora. A nezbuď mi holku a zavři dveře. Kratana. Pozorujte. Samotete. Thank you.
myslí, že je hrozně nemocný. A můj táta neví, že je chorobnej na hlavu. On si myslí, že ho chtějí zabít jeho bejvalý vězník. Pořád se bojí, že ho někdo otráví. On se nebojí nemocí, on se bojí lidí. Víš co? Já bych ho furt strašil. Do měsíce bych ho dostal do blázince. Na kameru vidíš už za silnice. To je lepší než alarm. Jsi měl taky něco dělat. Nemáš to zrovna dvakrát zajištěný. U nás stejně není co ukrást. Prosím tě. Dneska tě zabijou kvůli 20 koruně. Znásilně ti děti zabijou manželku. Proč? Jenom z nudy. Jak dlouho tady bydlíš? Od narození. Chtěl jsem pryč. Byl jsem pryč. Ale vrátil jsem se. Po svatbě. Nemám tady jedinýho kamaráda. A vy? Proč jste se stěhovali? Stěhovali se tam nějaký parchanti a šlo to všechno do prdele. Nějaký místní fenomén. Znáš ho? Lidi jsou hrozný svině. Já jsem o tom psal knihu. Bych si rád přečet. Není co. Já jsem to měl do potíku vymyšlený. A když už jsem to chtěl ťukat do počítače, tak jsem musel do nemocnice. Lidi jako my by měli psát knihy. Ne ty pičoviny vycucaný z prstu, co píšou nějaký spisovatelé v tepičku. Velký knihy. O nás. O lidech. Vidíš to? Kde je stát? Kde je policie? Já skrze svoji práci vidím jenom kousek reality, ale řeknu ti, že i z toho mála člověka jí má děs. Já kdybych začal psát, to by padaly hlavy.
Mrtvou žábu na ten strom si přidal ty. Jakou? Podíváš se na to? Tati. Nemůžeme si spolu promluvit. Děkuju. Nevystřelí ten nůž. Zavři to a dejte do toho poprávě. Jo, nebo. Co dejte radši do kapsy? Děkuju. Bezpečný věc. Znamená, já jsem tam na tebe čekal, Silvo. Ale já jsem ti říkala, kdybych něco potřebovala, že ti zavolám, ne?
Opuž mi to nezvedáš. Pozně. Pozně mě po tom všem, co jsem pro tebe udělal. Ty štětko. Kde bys byla teďkom bez mě? V kriminále, ty vole. Jsem bylo promiň. Co to má znamenat? Já mohu na tebe čekat, nebo co? Ty mě budeš teďkom obcházet? Takhle se budeš chovat ke mně? Pozor. Počkej chvíč. Nešahaj na mě. Ten včerejšek mě mrzí. Ne. Je mi to líto, Sylvie. Chci se ti jenom omluvit, Sylvie. Jdi pryč. Mám ti rád, to víš. Sylvie, tohle je pro tebe. Hmm. Hmm. Pokecej nahoře. Koukej.
Slyšíš mě? Kde je tvoje žena? Já do města pro zboží. Tvoje žena je židovka? Proč? Ne, že má ten krámek a jako dělá s prachama. Ne, to oni spíš, když byla malá, tak říkali, že jí rodiče ukradli nějakým cikánem. Jakože byla tmavá. To je nesmysl. Ona jí máma taky vypadala jako nějaký tatarský nájezdník. A zase i prarodiče, ty byli bílí jako robě, oba dva. No jo, to nevíš. Tohle ty chudý židi se všelijak míchali s cikánama na vesnici, hlavně na Slovensku a za války v lágrech, taky to mezi nima všelijak probíhalo. Kdy půjdeš k tomu našemu doktorovi? Příští týden. Když mi něco najdou. Ale hovno ti najdou. A to znám. Dneska berou chlapy bez ledvin, bez voka. Ač každý by radši bral podporu, než by makal ve vězení. Proč to děláš rukama? Vem si na to hrábě! Já by je umazal. Ježiš, nemel! Dělej a vem si hrábě! Ty je zase úplně tmavej tenhle ten. Tmavej, ten druhý je světlej. Vůbec nedokážu pochopit. To tvoje tati nebo mrzí, to neopustíš? Ne. To nikdy neopustím. A jestli jo, tak rozhodně ne kvůli tobě. Proč? Protože když se na mě podíváš, tak vím, že koukáš. Ale když se na mě podívá on, svýma očima. Tak jsem úplně hotový. Já to všechno kvůli tobě musím odstranit, víš, jak to bolí, do prdele. Já se na tebe vyseru, já budu dělat do věznice, možná nejsou, co se tě prosit nebudu. Kdo ty chceš jít k kvízlům, jo? Ty budeš dělat bachaře, tak to je vtip teda. Ty se nebudeš vysmívat, ty krávo. Budu dělat vychovatele, tak se poser. Vězení už dneska není žádný koncentrák. Kdyby nebylo vězení, tak nám lezou sračky až do bytu. Jenže to chce odvahu.
To není jako podávat ty tvoje zasraný rolníky. Jak tě to napadlo? Tak, že tam mají místo a že to je záslužná práce. A komu kdy Basa pomohla? Do kdy z Basy vales lepší, prosím tě? Víš, a jak by se napravovala ty? Ne, já nevím, třeba pochopením a láskou. Jakože nějaký slušný chlap si vezme kurvu a jako zázrakem bys jí udělal počestnou ženu? Nevím, proč mluví zrovna o kurvách. Víš, tak se jdi kurva podívat tamhle na silnici, ty! Dřív byl lesi o zvěři, o malíství, o básnictví, o našem národě. Všechno velký šlo z lesa. A když se podívá do lesa dneska, co tam uvidíš? Bordel, kurvy a pasáky. To jsi slepá? Teď ani dítě nemůžeš pustit někam na houby, protože by tam někdo zamordoval. A proč to ty holky dělají? To tě napadlo? Třeba proto, že nemají jak jinak přežít. Co ty o nich víš? Víš, odkud jsou? Víš, co mají vůbec za sebou? Ty víš akorát hovno, co všechno zažili. A jenom je soudíš. Jasně, takže dneska může klidně být slušný člověk vražděný a okrádaný, jo? Hele, já jsem s tebou mluvit o Julkovi. Musíš podepsat ten papír, v září půjde do speciálky. Tak speciálky? Já přece vlastního syna nepustím někam mezi cikány a já ti děti živlu! Ty živlu? Můj syn bude chodit na normální učiliště, ty. Běž pro něj, běž pro Julka. Ona bude doučovat, on se s tím bude učit a on to všechno. Víš, že to chodí, chceš, tak ho jenom zničíš. Bude chodit mezi pomalý děti a možná tam bude šťastnější, než jsme my dva. Ty chceš ničit mě, ty, ty bys mě nejraději šoupal do nějakého ústavu, ty. Když ty vůbec nedokážeš přenést přes srdce, když jsem udělal aspoň trošku dobře a když začnu mít minimální životní plány, když už to vypadá, že se s tou konečně můžu vyhrávat, tak prostě si najdeš sebe menší zámku. A myslím, že zase dostala lopatky, ty. Co si myslíš, že z něj bude, když budeš pořád takhle řvát, ty? A sociálové, ty? Bezcitný zrůdy, vrahové! Ty seš vrah! Víš, mě se říká takovýmu chování těžce nemocnému člověku, jako jsem já. Zanedbávání povinný péče. Zaměřená právě na černý... Úkladná vražda. Jaká vražda? Ty už se z toho zkusené úplně totálně pomat. Pojď sem. Dělej. Vyspat. Slyšíš? Vyspat. Teď se dostav. A ukaž, co umíš. Kynže Václav, kynže Boleslav, král Vratislav. Král Vratislav, Vladislav druhý, Václav první, přemýšlel takový první, přemýšlel takový druhý, Václav druhý, Václav třetí, Jan Kohutanský, Jan Cipulský, král čtvrtý, Václav čtvrtý, Zikmund, Ryška Šapta. No, já ti fakt nechápu. Jako na co jsi to tady hraješ? Takže ty teď budeš lápota. Kdyby chtěl šlapku, tak půjdu do bordelu, ne tady to. Ale jsem přišel kam? Za kým jsem přišel? Přišel jsem za děvkou? Víš hovno o životě.
Co se mezi nás sedeš, ty vole? Myslíš si, že máš tyhle hady na sobě ousí štětka? Panička jako ty, na to nikdy mít nebude, rozumíš? Kdyby náhodou to byl nějaký debil, prostě kreté, nastavíš mu to sama, aby ti to neurval. Tyhle masážní ty si vůbec prostě všímat nemusíš, pak se vystrhneš ty, uděláš postel, povlíkneš čistý. Tady ze zdola, koukej, je nouzový tlačítko. To zmáčkneš jenom v tom případě, kdyby tě chtěl začít mordovat. Škrcení, fackování a tyhle věci, kdyby se to prostě bála. Tak to tady zmáčkneš. Ty to slyšet nebudeš, ale slyšej to na baru. Ale ty tady děláš co? Mazi na místo. Až skončí ten čas, co on si zaplatil, tak ti zavolej na telefon. Když bude mít zaplacenou hodinu, udělá se třeba za 5 minut, tak musíš zavolat jim. Vždycky může jenom jedno číslo. Vezmu si tu opici. To je lev? Ale vypadá jako opice. Neviděli jsme se už nikdy. Jestli sem chodíte nakupovat, tak jo. Já myslel vy. To asi ne. 90. Děkuji. A nemohl by vás pozvat na kafe, až tady skončíte? Asi ne. Tak si ty domů jdete. Ne, ne, jen se to vemte. Je dobrý, ty za ten úsměv. Děkuji. Asi.
Ty jsi to prase neviděl, jsi šel ráno do školy? Ne, já jsem šel rovnou z branky na autobus. Slyšel jsi v noci něco? Jenom v šramocení. Jaký šramocení? Jako kdyby někdo chodil venku. Ale to slyším každou noc. A je to třeba jenom kočka. Takže jsi nic neslyšel. To šramocení. A možná, že někdo bouchl dvířkama od auta. Ale bych tě ho nevzal, ale kurva, jak to seš, tyho noci nebude. Aby si myslel, že jsem prase. Ter. Odhodni si tu svoji vyšlapanou prdel a střikej pocit. Dědu bychom taky mohli vystrašit. A proč? Za to, jaký na vás je. On je OK. Není, je zlej.
Co to je? Proč to zahrabáváš? Nech to bejt, Robine. Nech to tam. Robine, nech to bejt. Slyšíš, nech to. Dej mi to. Proč to máš sebou? To je od dědy? Ne, to jsem našla. Tak mu to dáme, ať s tím zastřelí kance. S tím nemůžeš nikoho zastřelit, to je slepej náboj. Fakt, slepej? To musí dávat strašný řachy. No právě, to tady necháme zahrabaný. Pojď to ukázat dědovi, ať to odpálí. Ne. Já chci vidět, jak to řachne. Ne, necháme to tady, ti říkám. To zvlhne a budu pokoj, pojď. Čapes, Andrej Gora, Manin Lačo Motoric, Šeržavská tady gen. Na, Šeržavská kama, Šeržavská dužane baro světus. Šun má sebo, ty na čáka tady gen, chude na ono panne. Musí nás tačal hed. Love him. Hrdolové, miliony silbo. O něj se taky postaram. A včetně z kriminálu bude s náma. Nezlož. Dědo, ty jsi nikdy neměl strach, že umřeš? Chtěl bys to koupit? Do čelíčka? Do srdíčka? Do očíčka? Sklop to. Dědo, chceš to dostat do očíčka? Do čelíčka? Potom by ses dostal do nebíčka? Nebo do peklíčka. Klopka. 3, 2, 1. Thank you.
Co si máte? To nic není, mě za chvíli si vysvětlíš, co máš s jeho ženou. Vole, co tady do mě strkáš, ty vole? Jsi snad můžu dělat, co chci, ne? Mám své práva. Ty mě nebudeš nic o právu vykládat. Co ty, to mě, a ty mě budeš dostat, kora!
morální právo je na naší straně. Je to lidský odpad. Chcete k tomu něco dodat?
Budete se rozvádět? Kvůli mě zdědíš dost peněz, ne? Založíme široké lidové hnutí podporované občanskou milicí. Zdiskreditované vlády nám nezajišťují dostatečnou bezpečnost. Jejich justice chrání zločince, nadržuje deviantům, vysmívá se poškozenému. To je zvrácený výsledek tzv. Lidských práv. Proto jsem se rozhodl, že se stanu prezidentem republiky. Vyčistím ten Agiášův vliv. Proti národu a lidství obnovím nejvyšší trest. A ty, co zapomněli na hodnoty našich předků, ale také ty, co tu chtějí s námi žít a nepatří mezi nás, se budou muset přizpůsobit anebo táhnout, odkud přišli. A nejen přivandrovalci jsou problém, ale taky naše vlastní řady. Proto odmítneme spolupráci se současnými skorumpovanými politiky. S novináři, s prohlánými ekonomickými analytiky, co na nás kvákají z televize. Řeknu ne bohaté a neplodné smetance, často sexuálně deviantní, která podporuje pronájem břich a genetický inženýry. Postavím se jejich nadnárodním machinacím, euroutopii, multikulturalismu. My nebudeme tancovat podle jejich písničky. Vstanem a zapálíme očistný oheň. Co to je toulec? Ty jak máš takhle ty šípy. Takový ten vak na ty šípy. Díval se na Wendy, bledou a bezvrátnou, a nevěděl, co má teď udělat. Jediné, co věděl, bylo, že se nesmí rozprcet. Nakonec k ní přiklekl a jediným trhnutím vytáhl šíp z rány. Čí je to šíp? Zeptal se tichým hlasem. Tichým, ale rozdivým hlasem. Oh,
Is it right to sell you?